Ty mě taky furt baroneš baka, vole. No, vole. Ty seš posranej, vole. Jo, jo, přesně tak, vole. Si to strž do prdele třeba, vole. Tak to se kněvem, já jsem za ní ráži, za ní nehraju. Ono, kdyby si tam dal vigila, tak bych byla se nasranej víc, no, na téhle mapě. Protože ho po téhle mapě vezmu. Aha. A takže... No si to strává do piči. Ty nasane tady, ty nemůžeš, já se mu tady na tuhle mapu. Ty, on mi dal jíčná, vole, ty kurva, co bojí, vole, no jasně, vole, kdo mi tam furt banuje baka, vole. Jak si tam minul nešel s tou kavejdou, vole, škoda, že jsi to nenahrál, ty, to mě tak úplně sere, kámo, vole. Držubu, vole, to byl lák jako prase, kámo. No, já tebe ne právě, no. Ne, nebylo tě slyšet. Op 4 located the biohazard container. 5 seconds. Protect the biohazard container at all costs. Má Valkyrie, kurko, kot, vole. Ale můžeš koukat jenom na ty svoje kamery, jo, ať je to fair. Ne, ale můžeš klidně, ale jenom na svoje. Prostě můj Thatcher. Thatcher a Mira. Jo no. Řekl bych, že asi ne. Tam nahoře. Já taky. Insertion in 10 seconds. 5 seconds to go. Biohazard container location unknown. You are clear to engage. Jo, vampíky jsou vlastně zakázaný. Ne.
No já jdou pozitivně, v pohodě. Ne, já jsem zpátky za les. Ne, já jsem zpátky za les. Tak příště. Tak pojď, vole. Ten čertí stejně nepomůže, vole. Protože jsem tam dávno nebyl. Mám sice 64 HP, čeká se to. Jo. Tak si. Už mi došli náboje, já taky, vole. Jo, vole. Mi došli náboje, kámo. Takový kotrmelec. Já měl 64 HP, ty jsi tam byl na té střeše ze strany trošku. Jak jsi tam potom pálil. Tak to já bych se na tebe mohl vzít. Jo, kámo, jo. Secure the room. We need to protect the biohazard container. Tak říkej, vole. Zase, vole. Ty jsi tam byl minulou hru, ale...
Op 4 found the biohazard container. Já si jenom záleží až na poslední chvíli, já jsem už nestačil kliknout. No jasně no. Počkej, tak to já jdu... No chtěl jsem si ty vole, no no, ty vole, ne. Okay. Kurva! No, jsem na baru, vole. Before insertion. 5 seconds to go. Biohazard container location unknown. You are clear to engage. Op 4 neutralized. Mission successful. Ale ty jsi mě musel, ale tyhle ty se málem chcípnul, vole, to je zajímavý, ale hlavně, že to byla hlava a tělo, vole. No, prostě už nejsem, už nejsem to, co bývalo, vole. To vidíš, že je úplný horor, vole. Hodil ten granát, nebo co to bylo, nebo... Koko, tohle. 10 seconds remaining. Down to 5 seconds. Off-board drone has located the biohazard container. Proč? Co je? Biohazard, no, dobrý, tak jdu pryč, nebo take out the hostiles. Dobrý. Tak co? Hrajem? Dobrý, tak...
Tak já jdu do... Já jsem... Mám stejně 20 HPček, že to vyhraješ, vole. Alt F9, vole. No. Biohazard container. Máme, že to byla hlava, vole, a on nechcípnul, vole. Jale, jak už mě doráž do píči. Hele, ale do píči zase to byla hlava, vole, já na té mouťák se ho prostě nejdu, vole. Já se nebudu rozčelovat, vole, ty mu dáš hlavu, vole, a on nechcípne, vole. A pak ti tam budeš psát, vole, jako, pak ti bude psát, že jsi lama, že máš gold 2, neumíš rád, vole. Jako, vole, prostě mi to nejde, no, na rovinu, prostě, vole, přiznám to, prostě, nejde mi to dneska, no. Ale hovno. Ale já jsem ti taky dal, já jsem tam dal headshot, vole, a vystříkla krev, vole, a najednou, vole, ty mě zůstáš, a najednou, vole, tam vyběhnu znova, střílím ti tam znova, vole, a ty mě sundáš, vole, tak jako to nechápu, prostě. To asi těžko. Mám brokovnici, tak asi těžko, no. Moc ne. Ne, prostě mi to dneska nejde, no. Ale zítra mi to... Tak já jsem... Protože jsem se nasral z toho videa, že jo, vole. Že ono se to skorventuje, vole. A potom už mi to nejde dát. A když... Já když si to... dám online, vole, do nějakého toho, vole, jako konvertru, tak to mám buď to rozmazaný, nebo ve špatné kvalitě, vole, a prostě, vole, tohle to mě sere, prostě, proto se na to nesoustředím, no. Jinak já už to, jako, mám sestříhaný, mám to... Tam dole, vole, jak si byl ty, vole, místo se zbraněma. Tak pojď rozhodující bod. A pak tam je ještě kanál. Co zase píše, vole? Do prdele s tím dronem, vole. Tak, vole. Nevidím, já jenom slyšel, tady se žajzle. Po schodech, jo? Tak pojď, vole. Jak je zasekej na těch schodech, vole, frajer?
Vypnu se, nevyšlo to, nevím. Friendly mission successful. Až ještě tohle to máme za sebou už. To je prostě lepší, no. Ale takhle by, se mohl hrát třeba na rankerech, vole. No, ale ty se... No, tak jsi rozhraný, já prostě rozhraný nejsem, no. Jasně. Tady nejsi rozhraný, vole, a drtí mě tam, vole. Já nejsem prostě, no. Mně to prostě dneska, nepůjde. Mně to... Já to nepotřebuju, jako. Já to nebudu dávat veřejně, jako na co, víš, jak, jako. Na podcast jo, ale jako veřejně, proč by to měl dávat veřejně. No a na to stejně nikdo nekouká, takže to je jedno. No a co myslíš, že my jsme to tahali, vole, já se Sašou a potom, když už jsem řekl, že na to seru, vole, tak Saša, buď tady, vole, já říkám, já to seru, protože já to mám nahraný, vole, protože my jsme hráli klubovnu a debilové byli proti sobě, vole, a oni byli podle mě na TSku, vole, a místo, aby toto, vole, tak tam dělali píčoviny, nebo to tak jako, a ten a Saša, tak to nahrávej, já říkám, a co tam budu nahrávat, no, pošleš to na Ubisoft. Nevím, já jsem to říkal i Sašovi, že prostě nehrál tu R6 už tak jako, protože on to, on uměl potahat, víš jak. Že on, když se snaží třeba, nebo on ti prostě řekne, a ty prostě jdeš, vole, a pak se rozehraješ. Já vůbec nevím, co se já vezmu, vole. Já se. Já jsem u svojí. Secure the room. We need to protect the biohazard container. Budem si to říkat vždycky až po, ať je to prostě fér. No, liťo. Op 4 drone has found the biohazard container. 10 seconds. Proto je lepší tady na proto je lepší na brokovnice. Na brokovnice ani na dálku, ale na blízko to je lepší. A naučej házet ty C4, vole. Když prostě vzduchem. Nesmíš do země. Musíš vždycky jako to vyhodit a zalézt prostě, no. Tak zrovna ne, vole. Piča, měl jsem prdele kliků, vole. Málo, měl jsem se přes 40. Já jsem tě čekal tady právě, jo, že si právě přeběh, jsem potom neviděl, že mi nebouchnul ten druhý granát, vole. Nebo bouchnul? On bouchnul jenom jeden.
Jo, to si měl hodit na mě, vole. Tu nehrám ani na mulťáku s tohletou. Já nevím, mě to nesedí nějak. Jsem zase jako ty nahoře. Locate the biohazard container. No jasně, vole, zase se budu zasírat jako včera, vole. No jasně. No od tebe to sedí, vole. No, já jsem koukal, vole, že máš 2 dny ban, pak 7 dní, pak 15 dní a pak permanent. Insertion in 10 seconds. 5 seconds to insertion. Ne, já to mám vypnutý, spamovat nebo tak. Má tady tu kurvu, vole. Já jsem slyšel. Jak se to slyšel? Nevím, hlavně mi pak řekni, kde seš potom. Já vydrž, já jdu jenom. Secure the room. We need to protect the biohazard container. No, ale ty seš. Jo, jo. Já vím, no. Op-4 drone located the biohazard container. 10 seconds to insert. Pa zase tuhle tu, vole. 5 seconds and counting. No, jasně, easy, vole. Op-4 drone has located the biohazard container. You're about to end the game. Starting the timer. Enemy scan incoming, starting the clock.
60. Už mi dorášilo. Já jsem si přeběh. Ty jak zařval, a ty taky. Hej, a ten granát. Já jsem to neslyšel, vole. Já vím, já jsem přeběh strašně rychle, kámo. Ne, ne, když jsi po mně střílel, vole, já jsem tě tam právě vůbec neviděl, právě. Já jsem normálně, no jo, já jsem si dal, ne staveniště, ale plachetnici. A vůbec se to tam narašoval a já říkám, a tam mohu házet flash, ať to, vole, a to vůbec ne. To se právě teďka učím, právě to rašovat, vole, já jsem viděl několikrát na YouTube, vole, několik, protože oni jsou pak překvapení, co samý z Aruny, že jo. Ty reinforcuješ a ona ty tam mezi tím to, vole, nemá šanci, vole. Moc ne, hele. No ne, no tak já tam vole běžím, vole, a on to tam do mě napálí, ani já jsem vůbec nevím, byl ve sprchách, vole, že tam byl ten, vole. No, schovaný, vole. Slyšel mě frndu, vole. Tam dole, vole. Location of biohazard container unknown. Clear to engage. Zaparkoval se nám přede mnou. Kapkan. Panáček je na hřečem. Nečekal, že ty právě do... Já jsem právě nevyčekal, že ty... No jo. Já jsem právě nečekal, že ty tam na mě narašuješ, kámo, vole. Prej ty... Já jsem myslel, že pojď po schode. Jak se to tam zahodil a já mačkal, jak zběsilej, ty vole, nebedej. Já ti dopustím Adameke, že jo, ale jako moc se... Dobře, no tak... Tak platí, nebudeš tam nic psát, vole.
Tak jo. Musím můžem přijet zajezdit. Tak na to serem a pojď jezdit rovnou. No tak už ne. Je zrovna tady ta mapa, ty píče, ty. Pětková jednička. Bronz, ty vole, měď, vole. Jako kopr, vole, a... Typci nemají nic, kámo. Jiné, já tam mám, vole, dvojku zlato, vole. Ve stříbru, no. Já myslím, že i stříbro by se... Bude takový... My jsme to stáhali dva, vole, se Sašou, vole. Já mám videu tři prdele, vole. A s Martin... A Martin tolik moc nehrál, vole, s náma ten... Nehraje, ale furt jsme to táhali, vole. Měl vítěz na volan. Jo. Padesát čtyři, normálka, jako, tady, pěk má 62, jako, a pět má. Locate the biohazard container. Kde jsou teda? V kuchyni nebo? Piča dostal lak jako kráva. Turn up!
pičo. Down to one friendly. Ne, já jsem jenom slyšel. Secure the container. Zabít, vole. Já to... Já to po něm mrsknul, vole. Tak tady máš štětec hajzle, vole. On se zvedl dost a dostal jednu. A ty jsi to nahráváš, nenahráváš, že? Ty vole, jo, no. To je jak Jirka, to je jak Jirka, vole, jak do Dandyho, vole. Jak do